Čau, kumňouky, nazdar lidi, zdraví vás Inadet. Máme tady 1. července, den, na který jsme všichni čekali. A to ne kvůli tomu, že tady máme konečně ty opravdu prázdniny bez nějaký distanční výuky a těm z těch krám okolo. O to tady samozřejmě nejde, to je totiž jasná věc, která je každý rok. Ale to, co není každý rok, je první část Beyond Two Souls. Jako, netušil jsem, že se mi to povede, kdybyste věřili, teda kdybyste viděli, jaký já šílenosti prostě prováděla, než se mi to konečně povedlo, a pak v tom zase byla taková kravina, najednou ejhle, už to jelo. Jo, to je neuvěřitelná balada oproti tej sekanině, teda sekanej takzvaně, na tom počítači. Prostě šílenost. Tak se mi to teda konečně povedlo. Voděj si teda nepamatuju vůbec nic, jenom že má v hlavě nějakýho Aidena, který je z ní nějak duševně propojený nějakýma těma světelnýma částicema, nebo cože to je. Vůbec nic netuším, nehrála jsem to vůbec, jenom to první misi, abych věděla vůbec jak. Ale i přesto, že tuto hra je z éry ještě PlayStation 3, tak stejně tady PlayStation 3 ukazuje, jakou má v sobě ještě tu sílu a že má co nabídnout. To si zrovna tak vývojáři nejspíš řekli, když končila ta éra PlayStation 3 a už měla začít éra PlayStation 4. Musíme tady přijít ještě s něčím, aby jsme prostě viděli, že ten PlayStation 3 má prostě sílu a že jen tak prostě nekončí. Asi o to bude už desí jenom v tom, že Williama Defoe prostě znám jako tátu Spidermana. A představte si, Alan Page jsem dokonce viděl naživo a pamatuju si přesně, kde to bylo. A kdy? Bylo to v pátek 18. prosince 2018 17.30 na Václavském náměstí. Normálně na mou duši. 2 roky přesně předtím, než se předělala na chlapa. A jestli tady něco bude jako nervák, tak to nebude jako nějaký chcípání. Prostě spíš emotivně to bude hodně vypětý. A já se tady chystám udělat takovou menší renovaci v tom, teda krapí, tak se v tom povrtat, že to budu vždycky hodně převádět na realitu. Takže pozor, držte si klobouky, možná to bude dost šílen, takže když tak se nedivte, připravte se psychicky na to, co země bude padat, protože to už začne hned tu tej první části. Takže jo, varoval jsem vás. Takže nikdo nemůže říct, že to nevěděl. Teď to si žijde všichni, museli jste to vědět. Vídečku podle těch epizod, to když se dohrajeme. Ježišmarja, teď ještě. Jasně, že chci titulky. Jsou český, takže super, nemusím to zase překládat zabiju nebo něco. Jmenu taky český, ježišmarja, je to všechno český, když už to tady máme. Kromě dubbingu samozřejmě, to bych teda chtěla vidět, aby to mluvilo česky, nevytvářeli jsme to my. Jasně, že chci. Jasně, že chci v chronologickém pořadí. Já jsem to právě poprvé, když jsem to hrál na sebe v nějakém nechronologickém, úplně jsem šuměl, co se tu děje. Jasně, že jeden hráč, že by vzal druhýho. Stejně vždycky ráda hraju solo, takže co vám budu povídat. Jasně, nemusíte mi říkat, co s tím. Jasně, že hraju často, i když jak Kerry. Takový ty jako láso, ale zde prostě to máte jasně daný. A zjistila jsem, že to má 24 konců, no do háje. To není jako Detroit Become Human, který mám nějak jako, že už fakt že najete, já vím, co se stane a jak to dobře dopadne a jak to blbě dopadne, když to udělám. A tady říkám, nevím, netuším, že mě to naslepo, kromě teda té první epizody, takže jdeme na věc. Já vím, bože, že se to automaticky ukládá, překvápku v tuté době. To už bylo delší dobu, to v roce 2013, když to asi v září nebo v říjnu vyšlo, nebyla novinka. No to se mi... Není dobrý, dobrý. No já bych tomu neřekla jako dál, já bych to nazval krapet jinak. A už to začíná, převádím to na realitu. A já jsem to normálně vyčmuchala. Někdy v roce 2018 jsem to vyčmuchala. Říkala jsem si, že neměla si se spíš narodit jako chlap. A ono jo, člověče. Asi takhle, nějaký, řekněme to takhle. Nějaký děložný technice, asi si to nějak blbě spočítá, říkám 155, to nemůže být přece kluk. No ono jo, když je den, kdyby to ještě menší, tak proč ne, kurňa? A výslech. To se pak snad dozvíme, protože to začíná tak podivně. Že nejspíš jsme utíkali, chytla nás policie. Je to hrozně reál, kurňa.
To, že PlayStation 3, to by člověk prostě neřekl. Jako živý prostě. How about a name? Someone I could contact? You must have family, friends, someone who could tell me who you are. Ale to nikdo nesmí vědět, víte co? Co to? To jsou vzpomínky. Říkám, já jsem z toho teď úplně, ale proč to začíná zrovna takhle? Na nějaký normální začátek. Ne, vy už chcete mě u policie, já nevíme vůbec proč. Well, if you don't help me, I can't help you. No, a zase čumí jako na nový vrata prostě. No, to teda fakt ne. Co si budeme povídat? Is that a scar? Is that a reason? Oh. Jo, aha. Takže on neumí vlastně jako ovládat předměty na dálku, takže taková sypána menší to bude. No jasně. Řekla jsem táta Supermana, teda Spidermana, už něco jsem řekla. No tak Spidermana. Vždycky záporák, takže to bude určitě záporák, on má na to i obličej. Vždycky hrál záporáky, takže tady taky určitě bude, bez debaty. Teď to tu rozflákáme. A co? Jaká konina zase? To je prej konina. Říkám, většinou to bude jako biják, že si dáme jenom jastu a ani nebudeme moc hrát. Říkám právě, když jsem to nehrála, tak vůbec nechápu, co to má celý tuto znamená. No, to se zeptal, přesně tak. No, hledají mě, ale nevím proč. No snad to zjistíme. Snad to je takový ten, nevím, jak se tomu říká, ale že vám nejdřív ukážou konec. A pak, jako, tak to bylo v nějakém filmu, v nějakém koncentráku, asi Pramen života, já fakt netuším, ale nejspíš to asi tak bude. Že prostě vám nejdřív ukázali začátek, teda konec, a pak to, co bylo předtím, tak tuto možná právě taky bude tak fungovat, bych řekla. Protože jako to ani může být určitě začátek, to musí být konec, protože jako, jak já můžu vědět, co se stalo předtím, proč jsme tady jen tak na ulici, proč ona vypadá tak, jak vypadá a proč na sekretu nehodní policie dva, je prostě tolik nezodpovězených otázek. No já mám aspoň chytrý otázky. Nějakou ty nejčastější dotazy na Google. K tomu se pak dostaneme zase dál. Protože já si takový ty svoje kidy se tady budu používat. Nechci hned vyplejtvat v první části. To bych pak neměla co říct. Ale já si myslím, že se něco najde vždycky. Co to provedla ona? No, takže zase, že tady 155 centiáková tehdejší ještě dneska, už dávno ne, tehdejší madam, zdá se, že 155 centiáků se neví, se, že by si člověk myslel. No, takzvaný předfilm, nebo spíš dovětek. Jak to vezmeme, když to byl vlastně konec ukázaný? Teď jsme zase někde jinde. To je vždycky to, ne, to nějaký ústav. A takže budeme hrát za malýho Haranta. Dobrý, nic. Já jsem to zase udělat vtip. Hrál jsem za puberťák, hrál jsem za normální dospělý, ale za dítě jsem ještě nehrála. Ty to si byl připadat sakra nepatříš, já to tuším, že dojde na nějakou chvíli. Co je na čase? Se bude dít. To já už vím, experiment, aby zjistili, čeho je vlastně ona schopná. Teď doufám, že zase nezavodím o tu panenku jako vždycky, když jsem to jen tak zkoušela. Ne, dobrý, nezavodila jsem po panenku. No to je dobrý, nezavodím po panenku a ne, no, sakra. Sakra, když ne, tam ta panenka, tak pito má zase tuta, ach jo. Ty panenky jsou zrán, ono by se to nezdálo. Panenka. Panenka, Anabel, ježišmarja. Ne, Anabel nebyla ta panenka, to byla ta holka, co jí tam, jak, co tam zavraždila
pomáhá lidi v tu rodinu. Jsem svým psychopatem, no. Já už odboču, ale aspoň to můžu doříct, teďko mám klid, nechci říkat nic jiného. Jinak bych tady nic jiného říkat nechtěl. Jak se tam dostala krev v té vražetkyně, tak začala být ta panenka prokletá. Ta panenka nebyla, nebo to byla ta holka. Špitál. No. Já se nepotřebuji rozlížet, nemusíte mi tady říkat, co s tím. Hele, první misi myslím, že zvládnu. No, epizodu misi, jak tomu budeme říkat. To je jedno. No, tu ten krámy na hotel. Jo, koruna, co jsem asi tak blbá. Ne, to já by se stená Jody nebála. Já ti řeknu, kdo by se měl bát. Její matka, až to přijde za takový 4 nebo 5 let, bych to tak typoval, že jsou jí 4 nebo 5. Tak až ti 9 řekne, že se jí nejlíbí holka, no tak to už dopadne, víš jak? Tvoje matka skončí na gauči s obkladem a bude to vypadat přesně takhle. Ale co mi to povídáš? A pak, Ježiši Kriste, chtěla jsem mít holku, tak jí mám. A pak mi po 9 letech řekne, že se jí nejlíbí mít holka, Ježišmarja, co jsem komu udělal. A pak, ale já, takový to, nic neříkaj, nechci nic slyšet. A pak pro mě za mě si změn pohlaví, ale nechci nic slyšet. Přinese mi sklenici vody. Ne to víno, pekne je to víno. Nechci se udělat pak víno. Asi bych jí měla varovat. No a pak takový, čekám to, prostě pořád by si to připomíná a pak si myslím, že by to byl stejně šok, tak jako tak. Jako která matka to čeká, jako prostě. A která tomu věří, když se jí to řekne. Prostě se to tak blbě vylosovalo. Já vím, mám před mnou na 1 a ukázat ty karty. Já jsem to fakt všechno řekla a bez sokolku, no jasně, prostě to tam naperaje tomu. Ježišmarja, můžete snad dneska už Elliot ukamenovat z té Kanady? Nope. A navíc já mluvím česky, co pak to budu ještě říkat anglicky? Ježišmarja, dělám jakoby, asi takhle, neberte si celebrity do huby, oni vás odposlouchávají, ne, taky to nefunguje, takže good. Ježiš, teď bych zapomněl co, jo, hvězda. To je jako, dej kobylám, co ti povídám, dej kobylám. Já zapomněl co? Obsal, ježišmarja. To je jako, poprvé jsem teda byla svůj toho voladání to zmatená, že jsem nechápala, co to po mně chce. Že takhle jsem hru předtím jen tak nehrála. Takovýho typu. Jo, čtverec, easy. Jo, ty to bude psina. Ježi, karty to je moc snadný pro mě. Ale když už to vlastně dělám celý potřetní. Já se musím nějak nasměrovat. Vlny a stejně mi to pořád nějak nejde, říkám. Prostě na to člověk musí nějak zvyknout. A snad by to mělo jít poho. Něco jiného. Haha, koste. A teďko bude psina. Nebo je to... Prej, podívej, jak si hezky hraje s kostkami. Já zase ty šestky. No, jasně. Co se tak lekáš? Jsou to zatím jenom kostky a bude hůř. Pojetí celý stůl, já to doslova. Hele. Pozor, ženská ta už to nedává prostě psychicky. A pak Jody, přestaň, ne, nemůžu volat, nemůžeš a taky nebudeš. A tak. Je mi líto, já končím. Že jsou zamčený a bude ještě hůř. Prej, uklidni se, ne, já se uklidňovat nebudu, já chci nic. To nedělá Jody. To dělá Aiden. Jak něčí, ale. Co prej, aha.
Ty vogo, to je řevo jako když vraždí bejka. Ona se buď řekta. A ty vogo. Já to tady zemliš, někdo tu jde, ne, nikdo tu není. Jo, duchové, děje se to tady v reálu. Jo, můžu. Ty, já ještě uškrtím, ty vogo. Pozdě. Ty vogo. A najednou má člověk pocit, že nemůže dýchat, takže ho nic prostě. Ale bude, a já ti povím kdy, 20. prosince 2020, až si změníš pohlaví a bude ty. Cože, já myslím, že jsme už kručili, skácela se, no ty vogo, wow. Wow. Experiment! Skončil nezdarem! Kdy jsme tu ženskou nezabili prostě? No, někdo jiný, jasně, někdo jiný v tom má brsty. A to by bylo od první části Beyond Two Souls, tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště!